Right, first one, guys, I've seen loads of people put the ball down like that. We've got to look after it, we've got to fall down here and then down as though it's golf. První, co viděli, že jste položili balón a potom jste si na něj lehli. To je špatně. Jdeme, ten balón, balón je zlato. Jív říká to stejný. Balón je zlato, Česká národní banka. Nemůžu to pustit, ale jdu furt s ním na zem, jo? Takže a ty balón. Ne, že přijdu a... Balón. To už se nehnu. Jo, já si ho dám radši pod sebe. Ne? Co nejrychleji? A balón pod sebe. Je to ten náš poklad.